Pokud kráčíváte sichravým ránem podél plotu základní školy Ležáků, dislokovaného pracoviště na Poličské, možná jste zaregistrovali sérii obrázků vyvěšených ve výši očí. Možná ano, jestli jste se i dívali na obsah obrázků samotných dětí nevědí, to vůbec nevadí. Jejich účel není vás zastavit a nutit vás dešifrovat námět či zkoumat kvalitu provedení, hodnotit žáky, autory těchto prací, způsob laminace, zavěšení. Nechtějí nikoho a k ničemu nutit. V této době totiž běh událostí, které nemohou ovlivnit, vtrhl do našich životů. Infekční omezení, starost o blízké, existenční potíže, rodina, blízcí, zaměstnání, budoucnost, do toho přechod ročních období, sichravé počasí a tma. Mnozí tento souběh nenesou zrovna nejlépe. I děti na Poličské cítí stejné starosti jako vy, nehodlají ale propadat beznaději a snaží se svým malým dílkem ukázat, že bude lépe. Že jsou po vynucené přestávce opět ve škole a že neklesly na duchu. Že si užívají každý společný den a že jim záleží na vás, kteří spěcháte kolem. Jestli budete chtít, podívejte se. Letos ve škole také nemají klasický vánoční stromek jako v předešlých letech. Místo toho žáci s vyučujícími společně vyrobili stromek ve formě adventního kalendáře, závěs březových větví obsahující obálky s různými tematickými otázkami a úkoly. Vše má za úkol žáky vést ke společným aktivitám, provázejícím je adventním časem. Pokud si prohlížíte stromek samotný, nabízí vám ještě jeden příměr. Může vám připomínat jakýsi žebřík, po kterém stoupáme výš. Čím jsme výš, tím dál dohlédneme a více věcí si můžeme všimnout, více věcí pochopit. A to je asi to, oč se všichni ve škole snaží. Klidný adventní čas vám přejí žáci a učitelé základní školy Poličská.